To se ozývali, no. Jako asi o nic jiného by nešlo, že už to je vlastně týden, že jo? Jsem tam byl minulý týden někdy a... No, byl bych docela rád, no, aby tam nebyl z toho nějaký... No, já jim řeknu, že to vypadá, že v pátek by tam teda zajel někdo a... Že zatím... Ten strom, Oni se zlobit nebudou, no, tam... Tak ať tam Tomáš vyrazí ráno, ať ještě může někdo potom, až se vrátí, dodělat, no, nebo... Je pravda, že... Dobře. Jo, a víte co, on by to zrovna mohl, že by mohl přivízt ten kartáč na Důlevo do toho, do metrostavu, no. By to s tím mohl spojit. Jak jsem vám telefonoval, ten jeden kartáč. My tam máme dva, tak jeden přivízt a myslím, že by se vzal na reklamaci. Dobře, dobře. Tak jo, zatím na shledanou. Jak je to dořešený, že ji prostě postavíte, zašoupnete někam. No, ta obsluha tam hnedku, my na to máme prachy připravený, jo, takže to je... No tak potom... To je otázka, prostě tady jsme chtěli vidět, co umím, že samozřejmě jsme se dívali i u konkurence a máme prostě nějaký nabídky na to, ale tohle je velký favorit u mě. Rádi děláme předváděčky, protože většinou ty lidi jsou nadšení. Je to překvapí, jak ten malý stroj. A i pozná, co je recyklovatelný, jo, takže to nerozteká. Tohle je pak jenom běžný filtr, který se omete. To se omete.